Jsi tak zvrácená jako já? Ozval se najednou hlas, který mě probudil. Nepoznávala jsem ho. Nikdy předtím jsem tento hlas neslyšela. Otevřela jsem oči a zase je rychle musela zavřít. Světlo na mě bylo příliš silné. Chtěla jsem pootočit hlavou, ale nešlo to. Cítila jsem, že je k něčemu připevněná, k něčemu tvrdému. Uvědomila jsem si, že mám tělo ve svislé poloze, že naležím v posteli, kam jsem šla, než mě ten hlas probudil. Co se mohlo stát? Vždyť jsem ležela v posteli. Dokonce se mi zdál krásný sen. Jak mi pomalu všechno docházelo, uvědomovala jsem se další věci. Moje nohy i ruce byly přivázané a na svém těle jsem cítila, že jsem k něčemu připevněná. Cítila jsem něco jako kříž. Snažila jsem se opět otevřít oči. Pomalu. Nemohla jsem se je promnout. Když se mi to po delší době povedlo, zjistila jsem, že jsem v místnosti ve tvaru kostky, která je osvětlená červeným světlem. V tu chvíli mě napadlo, že jsem určitě mrtvá. Že tohle je peklo. Chtěla jsem křičet, ale nevydala jsem ani hlásku. Je pošetilé tě chtít ovládat? Ozval se znovu ten hlas. Kdo to řekl? Nikdo to se mnou přeci není. Chtěla jsem se rozhlédnout, ale zapomněla jsem na svou připevněnou hlavu a jak jsem chtěla udělat rychlý pohyb, jen mě zabolel krk. Snažila jsem se zachovat klid a prohlídla si místnost. Vypadalo to, že zdi té místnosti jsou kovové, ale nic zde nebylo. Jediné okno, dveře, ventilace, nic. Cítila jsem, jak mi buší srdce, jak čím dál víc panikařím a jak na mě jdou mdloby. Jsi krásná. I při tom nejhorším jsi stále krásná. Netušila jsem, že to bylo ještě možné, ale dech se mi ještě více zrychlil a tep taky. Dýchala jsem mělce, ale velmi rychle. Kmitala jsem očima po místnosti a chtěla jsem zjistit, kdo to mluví, komu ten hlas patří. Určitě musí být za mnou. Není možné, abych to byla sama. Je zvrácené krmit tvé vnitřní zvíře. Chci křičet, ale nemůžu. Ze všech sil chci zakřičet, kdo jsi? Ale nejsem schopna slova. Zdálo se mi, že jsem viděla stín. Snažila jsem se na to místo zaměřit, ale najednou tam nic nebylo. Omdlívám. Poslední, co si pamatuju, je ten stín, který se ke mně blížil a pocit, že umírám. Najednou se probudím, sedím na své posteli, velmi rychle mi tluče srdce a nemohu popadnout dech. V hlavě mi jen doznívá, jsi tak zvrácená jako já.